Já vás zdravím, dámy a pánové, vítejte u nového kurzu a v tomto kurzu bychom se zabývali Tailwindem. Co to Tailwind vlastně je? Tailwind je CSS framework. To znamená, že nám umožňuje velice rychle a efektivně psát CSS jazyk. O co vlastně jde? Jde o to, že Tailwind používá předpřipravené klasy, které dáváte dovnitř, dáváte je přímo k HTML jazyku a tyto klasy se starají o stylování. Pojďme se na to podívat, jakže to vlastně probíhá a co to ten Tailwind vlastně je. Asi víte, že máme dva základní jazyky pro tvorbu webových stránek, HTML a CSS. HTML jazyk je ten jazyk, který dělá strukturu, to znamená říká, co na stránce je. Tady je obrázek, tady je nadpis, tady je odkaz a tak dále a tak dále. Prostě jenom to, co na té stránce je. Pokud byste napsali stránky jenom v HTML, tak nebudou moc dobře vypadat, protože text je vždycky černej, bude to vlastně taková černobílá stránka, nic moc. Právě proto máme ještě CSS a CSS jsou právě styly, neboli kaskádové styly a tenhle ten jazyk dává tomu HTML design a vzhled. To znamená, můžete pomocí stylu říct, tady má být stín, tady má být rámeček, text má být červený, text má být potržený nebo naopak nemá být potržený a tak dále a tak dále. To znamená, CSS dělá design. Pojďme se podívat na to, jak vlastně CSS pracuje ve srovnání s Tailwindem, respektive naopak, jak Tailwind pracuje ve srovnání s CSS. Jenom připomenu, že pro tento kurz bude dobré, když máte alespoň malé základy HTML a CSS. Musíte aspoň vědět, co to je, jak to funguje. Takže pokud chcete, tak se můžete podívat na pár prvních videí z kurzu HTML a CSS, který najdete také na mém kanále Hackni svou budoucnost. Ale pojďme nyní srovnat CSS a Tailwind. To znamená, takhle například může vypadat náš kód. V HTML máme H1. To znamená, že říkáme, že na stránce má být nadpis první úrovně, to má nejdůležitější nadpis, H1 a tam je text, učíme se Tailwind. A potom v CSS-ku můžeme říct, hele, prosím tě, CSS-ko, vem tu H1 a tady mezi ty závorky napíšeme pravidla, to znamená obarvy text na červeno, potom zarovnej text na prostředek a nastav mu spodní okraj, border button. A ten spodní okraj, nebo spodní rámeček, by se dalo říct, má být 2 pixely tlustý, souvislá čára, znamená solid, znamená souvislá čára, žádná tečkovaná, čárkovaná, podobně, prostě souvislá čára a barva černá. To znamená, že ve výsledku, když se podíváte tady na ty pravidla a tuhle HTML CSS dáte dohromady, tak vám z toho vznikne něco takového. Je to H1, je to červený text, je to zarovnané doprostřed stránky a spodek vidíte, že je má vlastně svůj rámeček. To znamená border button. OK. Takže takhle byste to zapsali pomocí HTML CSS. Jak byste to ale zapsali Tailwindem? V podstatě to samé byste zapsali tímhle způsobem. Vidíte, že tady žádné CSS nemáme, pouze stačí stanovovat klasy, které si musíte zapamatovat, respektive ono, my budeme používat Visual Studio Code, který vám bude napovídat ty jednotlivé klasy, ale zároveň se dají velice rychle naučit, to znamená párkrát je použijete a uvidíte, že to jde opravdu velice, velice rychle, protože oni se vlastně odvozují ty klasy z toho, jak jsou nazvané ty vlastnosti v CSS jazyce. To znamená, že když se na to podíváte, tak tady vlastně říkáte, třeba například tato klása říká, dej textu červenou barvu a ta červená barva jde od světlých až po tmavé. To znamená, že třeba když jste dali 600, tak to bude ještě tmavší a tak dále a tak dále. Zase nižší číslo znamená světlejší. To všechno vám vlastně Visual Studio Code bude napovídat. Text center, asi jasný, dej text doprostřed. Border B, to znamená border bottom, to znamená spodek. Takže barva border bottom spodního okraje, spodního rámečku má být černá a border bottom má být 2, to znamená, to jsou 2 pixely. No a tím vám vlastně vznikne tenhle ten výsledek. Vidíte, že ten výsledek je velice podobný tomu, co jsme měli na předcházícím slajdu. Já jenom se vrátím o slide zpátky. Máme to tady a tady máme ten výsledek v Tailwindu. Vidíte, že je to prakticky to samé. Otázkou je, co je, řekněme, pro vás lepší, jestli psát samostatný CSS, anebo se naučit Tailwind. Pokud váháte, jestli se Tailwind naučit, tak já doporučuji alespoň základy Tailwindu mít. Za prvý, můžete si ho napsat do životopisu a je to určitě plus, že nepíšete jenom, že neumíte psát jenom klasický CSS, ale taky nějaký framework. Za druhé, Tailwind, když se podíváte na různé,
řekněme, statistiky, na různé porovnání CSS frameworku, tak Tailwind se zpravidla umisťuje mezi prvními třemi, prvními čtyřmi, takže je docela používaný. Za třetí, když například pracujete s Reactem, tak k Reactu, to znamená u dalších jazyků, se Tailwind velice často používá. Například React, jestli vám to něco říká, tak ten jazyk má už jakoby v sobě, řekněme, předpřipraveno, že Tailwind budete používat. To znamená, že když se ho naučíte, tak zase React pro vás, nebo stylování v Reactu pro vás bude daleko, daleko jednodušší a zase firmy to úplně běžně využívají. Takže myslím si, že máme víc důvodů, proč se Tailwind naučit, myslím si ale každopádně, že to bude zábava, vytvoříme si nějaké zajímavé stránky a ukážeme si hned na praktickém úkolu, nebo na praktické stránce, jak se Tailwind používá. Takže pokud vás tohleto video zaujalo, já se na vás budu těšit v dalších videích a pustíme se do Tailwindu.